Dobré ráno. Dobré ráno. Ještě nějaký rozespalek. Je to prv 8. Právě. A jdeme na snídení. Salámový talíř. Měl by šunkovo syrovina. Ne, šunkovo salámový to měl by. Jo, dobrý. Tak dobrou chuť. Je to třetí porce. To ještě bude mít. Já budu mít kropicovou kašičku. Tak tu máme další den v Tatrách a dneska jsme se vydali na další takový lehčí výlet. Bude to zhruba 9 km takové kolečko a míříme k Juráňově. Juráňova dolina. Tak naučná stezka Juráňova dolina. Takže uvidíme, co nás čeká. No a potom vlastně my jsme autem jeli z toho našeho ubytování a dojeli jsme zhruba 20 km do Oravice. Tam jsme zaparkovali u akvaparku. Teď jdeme na ten výlet a potom půjdeme i do toho akvaparku odpoledne a uvidíme, jaké to tam bude. Tady jdeme po nějakém poli, nebo co to je? No, po louce. Po louce, jdeme po louce a roste tady šafrán. No a je tady všude kolem. Takže tady plno kytiček. Tady neplatí, že je toho jako šafránu. No. Tady je šafránu jak pampelišek. Trošku mi to teda začíná připomínat tu stezku podél Bílé Opavy, jestli si pamatujete, když jsme šli na pradět, dávali jsme video na můj hlavní kanál Kila pryč a teda sice byla krásná, ale jak víte, tak docela náročná a tady to teda začíná vypadat podobně, takže jsem zvědavá, co nás čeká a mám trošku strach. Teď tady lezu patkovém žebříku. Zatím to teda není tak náročné, ale jsou tady ty mokré plochy, nějaké zabahněné kaluže a kameny trošku kloužou. A teď teda začínají být i takové ty žebříky. Takže musíme opatrně a radši pomalej, ať někde nespadneme nebo ať si nezvrtneme nohu. Tak na tohle mě nikdo nepřipravil, za mnou řetízky a jdeme les po skalách asi.
To zvládneš. No, jak mám udělat krok? Počka. Dobrý. Jo. To je dobrodružství, co? No, to je ano. Ale dobrý, dá se. Ještě prý to bude asi i na druhé straně. Jo. Oni jdou aj s kolama tady. To jsou blázni, tyjo. Já jsem tam sotva vylezla sama. A jdeme dolů. Hlavně opatrně. A neuklouznout. Vodopád Juráňova poprosta, no. To je takový mini vodopádík. Jinak hnedka na začátku u té rozhledny, jak jsme byli, tak jsme tam potkali cyklisty na elektrokolech a potom, jak jsme šli po té šafránové louce, tak půlka té party se vracela zpátky, takže jeli k nám do protivky. A teď jsme došli dva odvážlivce, kteří se vydali na tuhle trasu s těma elektrokolama a zjistili, že se tady asi úplně tak dobře jet nedá. Takže přes všechny ty řetězy, jak jsme vám ukazovali a celou tuhle trasu, teďka nějak ty kola přenáší. Takže říkali, že aspoň budou mít na co vzpomínat. Ale to musí vážit hodně, že? Přes 20 kilo. Já jsem byla ráda, že jsem sama sebe dostala přes ty řetězy. Takže ještě s kolama, tyjo, mazec. Takže jsme je přešli, oni jdou pomaličku samozřejmě, ale říkali, že nás ještě předjedou. Co se týče nějakého stoupání, tak celou dobu pohoda. Mírný náklon nebo rovinka, ale teď na závěr teda to je pořádně do kopce. Slyšíte, jak vůním, ale za chvíli už bychom měli být nahoře a potom už jenom pomaličku dolů. Zpátky k akvaparku. Snad se za chvíli napojíme i na asfaltku, takže to bude příjemnější potom, než tady tím lesem. Ty jo, funím solidně. Ty brďo. Tak jak se vám líbí dnešní výlet? Jo, za mě super. Já jsem schvácený, jak hledáš diamantů. Bylo to takový občas náročnější, trošku do kopce, že nějaké no. Takové překážky, kořeny ke konci a tak, ale vládli jsme to nakonec. Já jsem říkala právě předtím, že celou dobu to bylo jenom tak jako mírně do kopečka, jakože náklon nějak nebyl náročný, až potom na ten závěr, tak ten to, závěr. Šlo, to šlo hodně. To jo. Celkem máme nějakých 210 převýšení asi zdolaných. Není to moc, ale nebylo to tak hrozný. Ale převýšení. Ten terén, jako ty kluské kameny, asi nejhorší, no. Že jsme museli fakt opatrně našlapovat, protože to hodně podkluzovalo. Teďka už to vypadá suché, tak snad to bude lepší, protože jdeme už dolů, takže
To může podklouznout samozřejmě raz, dva. A za nějakých 10 minut, opět nedokážu si absolutně představit, jaká vzdálenost to může být, ale psali tam, že za 10 minut dojdeme na další rozcestník a tam teoreticky už bychom se měli napojit na tu asfaltku, takže uvidíme, no. Já doufám, že ti pánové s těma kolama, no, ty jo. Že to dají v pohodě. To snad, no. Jo. Tak uvidíme, jestli nás předjedou. Jako, no, ale jako ten kopec teď je závěrečný, to s tím 20-kilovým kolem, no, musí být těžký, no. Těžký, no. Ještě jako nebyli žádní mladí, že? To byli, no. To byli nějací přes 60 důkazci, určitě, no. Právě, no. Takže budou to mít těžký, no. Jo, tak snad to zvládnou. Já myslím, že za chvíli nás předjedou. My půjdeme pomaličku z kopce, jo. Opatrně, takže jim už to pofrčí potom. Teď už na kole. Na kole, na kole. Ahoj. Paráda. Ahoj. Tak, cyklisti to zvládli. Jsou dobří teda. Teď nás zrovna předjížděli. Jo, no. Tak paráda. Zrovna jsme na ně před chvilou mysleli. No. Kde jsou, že nás ještě nepředjeli. A snad se jim nic nestalo a teď je dobrý. Už jsou před náma. Tak paráda.